Točí to. Přátelé, jsem na džerbě, asi 35 stupňů ve stínu, to znamená na slunku asi 59, vedru jako kráva. A slíbil jsem vám, že měli jsme takovou u nás v dopoledním KISu takové doporučení od vás, co bych měl s propašovanou vlajkou v letadle, s vlajkou Rádia KIS, co bych měl tady na džerbě provést. Jo? Tak tu vlajku se mi podařilo propašovat. A takhle jde po pláži jeden takovej borec, jo, na koni, a já k němu přiběhnu a říkám mu lámanou, krásnou angličtinou: čau, hej kámo, já bych potřeboval splnit úkol na Rádiu KIS, můžu se projet na tvém koni? A on mi úplně česky řekl: čau Michaele, ahoj. Přátelé, to je Abdul. Čau Michaele, já tebe znám, sleduju tě už dávno. Hele, pojď ke mně tady, Abdule, takhle vedle mě. Přátelé, to je Abdul. A když jsem se ho zeptal, jak to, že umí tak krásně česky, jak ty jsi mi to říkal? Já tady chodím od 13 let na pláž mezi Čechama. Teď mě mám 24 let. Takže 24 počítáme. Let. A dobrá čeština, že jo? Dobrá čeština. No a Abdule, ty máš tuhle krásnou vlajku, tu jsem propašoval. Abdul sehnal i tyčku. Jo, kde jsi, odkud je ta tyčka? Je tyčka? No, jako tohle, no, tyčka. Jsem to... Koupil? Koupil? Ano, to jsi musel koupit. Oh, Ježíš Maria, já ještě Abdulovi, kolik ti dlužím dináru? Nedlužíš mě? Jo, nic, dobrý. Nic. A prosím tě, jak se jmenuje kůň, na čem pojedeme? Kůň, šespe, lasa. Franz. Franz. Franz, princ, Franz, princ, princ, výborně na princi. A your friend, kámoš, jak se jmenuje? Kámoš Zuhajer. Zuhajer. Yes. Thank you, super. Přátel jsem v dobrých rukách. No a teďka ještě, já kámo mám jenom pro tebe samolepky, jako víc nemám, jo, za to svezení na koni, jo. No, takže máš taky, já ty ty zvezu na koni a mám kudem je pro kesáci. Počkej, ty máš nějaký dárek. Pro kesáci, ano. Nekesej, co to je? Přátelé, máme dárek. Chceš pomoct? Tak já ti podržím vlajku. Ano. Dobře, OK. Ty kráso. KIS na čerbě. Wow! Tak pozor, Abdul vytahuje dáreček. Co to bude? Ahoj, kysáci. Oh my god. Počkej. A to si vyrýval jako sám? Rukama, ano. Sám. KIS radio. Tak to je bomba. To je bomba, ty kráso. To je bomba. No a co já ti za to dám? Já mám fakt jenom ale samolepky, Abdule. No ty tady máš žabky. Mně se líbí. Počkej, ale to jsou poslední žabky na KISu, které no a jaké máš číslo ale? 42. Já mám 43, no to znamená, že je budeš mít trošku větší, nevadí to? To nevadí. Nevadí to, nevadí. Jo, dobrý, tak počkej, tak tady máš ty samolepky, tady no. Samolepky. Dobrý. Žabky ti taky věnuju, jo. Prosím tě, doma si je umyj. Jo, já jsem je dlouho tady používal, jo. No a prosím tě, můžu se teda svést na tom tvojem krásném princovi? Ano, pojď, Michal. Tak jo, jdeme na to. Přátelé. Jo. Yeah. It's okay? It's okay. Na boso, yeah. Na boso. Princ. Ho, dobrý, good boy. Come here. Jo. Yes. Okay. Thanks. Thanks. Radio KIS na džerbě. Oh my god. Thank you. Super. Dobrý. It's okay? It's okay, yeah. Radio KIS, přátelé z dopoledního KISu, plníme úkol. Vlajka Rádia KIS na džerbě, nádherný ostrov, nádherná země. Thank you very much. Okay, super. Thank KIS you. Radio. Radio KIS, zdravím vás, přátelé. A opět 7. června od 9 hodin zase po dovolené zpátky na značkách. Takže držte vlnu a těšíme se na vás. A Abdule, je to super. Je to krásně. It's very okay. It's super. Prince, very nice. Thank you. Very nice. Kůň. Máme tady dokonce i Čechy kamarády. Yes. Thank you. Wow. Thank you very much. It's okay? It's super. Yeah. Radio KIS, nejlepší 90. hraje Radio KIS. Přátelé, tuhle vlajku bych normálně věnoval Abdulovi, ale kdybych ji nepřivezl do Radia KIS zpátky, tak mě můj šéf Roman Anděl zabije. Takže já ji musím dovést zpátky, je mi to líto, Abdule, ale příště na džerbě už si přivezou i vlajku, OK? OK. OK. Come on, thank you very much. Thank you very Abdul. Much. Abdul. Thank you very much, díky moc. Ježiš, zdravím vlajka. Vás, kesáci, ano, zdravím. Ano, ano. Ahoj, kesáci. A džerba je nejlepší, že jo? Nejlepší. A prosím tě, přesto posloucháš KIS na Facebooku nebo jak?
Na Facebook sleduju Michal Kavalčík i na Instagram nejkrásnější kluk. Prosím vás, nic z toho jsme si nepřipravili, ale já obdivuju jeho totální krásnou češtinu, takže vidíte, od 13 let na pláži. A můžete, co umíš, ty umíš zpívat? Ano. Počkej. Hip-hop. Ty umíš hip-hop? Ano. Kecáš, tak ano. Pojď. Ej, nazdar, kusus back, vola vola i nebek, za uchem, jdeš na back, saver, na zadek, večera ty kaldinas, make card not work, ještě nejsme mrtvý most. Výborně, tak zdravíme i jisté rádio, které sídlí v našem baráku. Čau, ahoj. Abdule, thank you very much. Thank you very much. Best. Ty kráso, rádio Kiss na džerbě. Wow.